Dámy a pánové, dnes tu mám rozhovor s jedním z nejlepších moderátorů, DJů, hercem a patronem několika charitativních projektů. Je tu se mnou Ondra Mandík. Čau, já tě zdravím, ahoj. Čau. Jak tě vůbec máš, Ondro? Dobře se mám, náročně asi jako všichni v tomhle období, ale mám se docela dobře. My jsme se slyšeli tady na výstavišti Holešovice, proč zrovna tady to místo? Tak já tady to místo mám strašně rád z jednoho důvodu, protože za prvý každý rok tady moderuju společně s Míšou Talpovou, s mojí kolegyní, jednu charitativní akci pro děti z dětských domovů a pro tě vlastně postižený. A taky protože jsem z Prahy 7 a na výstaviště chodím celkem často a mám to tady hrozně rád, hrozně se mi to tady líbí. Já vím, že jsi patronem několika charitativních projektů. Prozrad nám, jakých projektů? Jsem patronem projektu Charita dětem, kdy vlastně Charita dětem pomáhá dětem z dětských domovů, opuštěným dětem, který jsou talentovaný. A Charita dětem jim dává šanci se zviditelnit v různých soutěžích, celostátních i mezinárodních. A vlastně my potom jednou ročně s Charitou dětem na konci roku, vždycky většinou to bývá v prosinci, letos bohužel nám to nevyšlo, tak máme takovej obrovský koncertní turné po republice, který potom končí v Praze, ať je to Brno, ať je to Ostrava, ať je to Olomouc. A tam vlastně krom těch dětí z dětských domovů, který zpívají, který jsou nadaný třeba tanečně, taky spousta hvězd pop music, jako je třeba Jakub Děkan, jako je David Matioli. Minulý rok jsme dokonce se prezidentce soutěže Janě Pletněvový podařilo přivést i Drupyho, což bylo krásné. Jsi jeden z nejlepších moderátorů v Čechách. Řekni nám, na jakou akci vzpomínáš nejraději, co jsi moderoval? Já asi vzpomínám nejradši na všechny akce, co jsem moderoval. A každá akce je pro mě něčím specifická, něčím zvláštní, každou akci mám rád. Já mám rád takový to, že můžu být s publikem, můžu být s lidma, ať už jsou to maturitní plesy, ať už jsou to firemní večírky, ať už jsou to právě charitativní akce, a nebo velký akce třeba na výstavištích, jako je třeba tady v Holešovicích. Každá akce má svoje kouzlo. A nejradši asi vzpomínám, nemůžu takhle říct. Já si pamatuju tvoje začátky v CJ rádiu. Ano. Jak na to vzpomínáš? Tak na CJ rádiu vzpomínám strašně rád, protože vlastně CJ Radio, to byly moje začátky, díky CJ Radio jsem se naučil strašně, strašně moc. Vím, že jsme tam měli úžasnou partu ze začátku, když jsem tam přišel v tom roce 2012, si myslím, že to bylo. Začínal jsem na víkendovým vysílání, vysílal jsem víkendy, střídal jsem se tenkrát, si pamatuju, střídal jsem Petra Švanka, který dlouhou dobu byl pak na Fajn rádiu a dneska Petr Švank má takový svůj podcast, jeden z nejlepších podcastů. A dokonce, což je takový zajímavý, málo kdo to ví, tak vždycky mě střídali v neděli, vzpomínám si Matamaři, Matamar duo, dneska jedno z nejslavnějších českých DJského dua, takže Matamaři mě střídali a vždycky jsme se strašně nasmáli, protože já si pamatuju, že já jsem vždycky pátky, soboty měl diskotéky, v pátek po diskotéce jsem měl od 7 do rána do rádia a vysílal jsem víkend, v sobotu jsem pak jel na diskotéku, v neděli zase do rádia. Takže jako dneska už bych to asi nedal, protože přece jenom odstupem času je to náročný. A vím, že vždycky matamaři vždycky přišli a řekli, tak co Ondro, tak jaký byl víkend, kolik bylo ženských zase. A vždycky měli jsme prostě úžasnou partu, včetně Andy Rouda, Jose Madeiry, Míši Talpový. Prostě bylo nám fajn, takže vzpomínám, hrozně rád vzpomínám. Jsem se dočetl, že víš, jak 12 let taky děláš DJ. Ano. Ale řekl jsi v jednom rozhovoru, že
se za DJe nepovažuješ. Jak to máme chápat? Já se za DJe nepovažuji tím směrem, že si myslím, že u nás v Čechách jsou DJové, kteří prostě produkují muziku, kteří míchají muziku, kteří prostě jsou dobří v tom, co dělají. Já jsem vždycky od začátku, od těch 12 let zpátky, když jsem začal, tak jsem prostě chtěl bavit lidi. Chtěl jsem dělat nějakou show, chtěl jsem hodně s lidma komunikovat i na diskotéce, nepouštět, nebo takhle, abych to upravil. Já spíš pouštím tu muziku. Chtěl jsem říct, že pouštím muziku. Já spíš pouštím k tomu samozřejmě dělám nějakou show, snažím se dělat nějakou show. Nepovažuji se za DJ v tom směru, že nejsem jako Matamaři, DJové nebo DJ Tigy, kteří míchají muziku, jsou dobrý v tom, hrajou klubovou scénu. Ale já to mám tak jako specificky hozený a myslím si, že určitý okruh lidí mě má rádo. Rádo na mě chodí, mám svoje fanoušky a myslím si, že jsem dobrý v tom, co dělám a je to tak, si myslím, fajn pro mě. Dobrá. Co ty a holky, přesně jenom DJ, akce, party, tak jak to dopravdě je? Já nemůžu si stěžovat. Jako, nemůžu si stěžovat, že bych neměl nikdy nějak jako extra nouzy o holky. Každopádně ten svět, ve kterým žiju, a žil jsem celých 12 let, a je to noční život přece jenom. A holky byly, holky budou, ale na druhou stranu to má negativní vliv na můj partnerský život klasický. Když si chci najít stálou partnerku, normální partnerku, tak je to těžký, protože málo která ženská vydrží za první ten nápor můj časový a pracovní, který teda teď se zastavil díky koronakrizi, ale jinak se nemůžu stěžovat, no. Nikdy jsem si nestěžoval. Co ty a přítelkyně nějaká? Tak já přítelkyně ke konci roku skončil můj roční vztah s přítelkyní, kterou jsem měl. A myslím si, že to byl fajn časy. Zažil jsem s ní strašně krásné věci. Samozřejmě tak jako každý vztah, tak i ten náš vztah zažíval pár věcí nahoru a dolů, ale myslím si, že ničeho nelituju. Takže teď aktuálně nikoho nemám, ani nikoho nehledám a dávám tomu volný průběh. Myslíš si, že pro partnerku je s tebou těžký život? Tak já už jsem to řekl v té předchozí odpovědi. Myslím si, že jo, protože život jako s DJem, s moderátorem a s někým, kdo se pohybuje malinko v biznesu, show biznesu, v nočním životě, ať může to být i barman třeba, který prostě do práce chodí večer, má člověk úplně přehozený den, takže to je trošku těžký, že musí být opravdu ta partnerka, ta přítelkyně musí být malinko tolerantní, musí to trošku chápat. A zatím, i když všechny stálejší vztahy, které jsem měl, vážnější vztahy, které jsem měl, vždycky ta partnerka říkala a věděla, do čeho jde a říkala, že to zvládne, tak přece jenom to nevyšlo. Teď se jenom to přestalo nějakým způsobem bavit. Jaký máš názor na aktuální situaci, co se tady děje? Tak je to špatná situace. Zrovna dneska, když jsem měl na rozhovor, tak jsem se dozvěděl, že zemřel zpěvák David Stipka, kterýho jsem i znal. Tady jsem měl pár akcí, což mě docela jako zamrzelo a spíš jako jsem se pozastavil nad tím, že čím dál častěji teď umírají mladší a mladší lidi. A myslím si, že lidi, kteří říkají, že to je jenom chřipka nebo že to je nějaký virus, který neexistuje, takže nemají pravdu. Hodně lidí říká, že je kec, že lidi umírají na koronavirus. Oni samozřejmě umírají na jiný komplikace s tím spojený, ale ten koronavirus si myslím, že je tak nebezpečný, že je to hrozný. Já doufám, že to brzo bude pryč. Já osobně se půjdu naočkovat. Osobně si nechám dát vakcínu, protože si myslím, že to je to nejlepší, co můžu udělat. A co jenom, no? Jenom doufat, že jenom to všechno pomene. Jenom doufat, že se nestane. Ty jsi moderoval jeden z největších srazů youtuberů v Česku. Všichni o tom něco ví. Já jsem moderoval sraz youtuberů v Česku s fanouškama. Ano. Bylo to pro společnost Mentos, pro kterou dělám, s kterou spolupracuju.
tak tenkrát udělala letní soutěž s Mentoskama, kdo si udělá nejlepší letní fotku s tenkrát novýma Mentoskama, který vyšly, tak bude mít šanci se zařadit do slosování o sraz právě s youtuberama. A myslím si, že to byla tak obrovská akce, tak dobrá akce, kterou Mentos udělala, že o to byl tak strašný zájem, že potom to hlavní odpoledne, který bylo v pražském hračkářství Hemlis, kdy vlastně byl sraz s youtuberama, byla tam strašná škála hvězd youtuberských a těch fanoušků. Takže na to si vzpomínám a doufám, že ještě se nám podaří znova jednou tady ten sraz udělat. Dobře, aspoň a ty lidi můžou na co těšit. Přesně tak. Myslíš, že youtuberi mají ještě šanci v dnešní době, kdy všichni jedou TikTok? Já jsem se přiznám zaznamenal, že TikTok tak trošku ovládá svět sociálních sítí. Já jsem tomu nepřišel na chuť, já ani TikTok telefonu nemám. Ale vím, že třeba nedávno byl rozhovor s Richardem Krajčem z Krištofů a Richard Krajčo tomu podlehl strašným způsobem. Je skoro stejně starý jako já, má už děti, kteří jakoby TikTok jedou, ale Richard Krajčo říkal, že dokonce na tom byl tak závislej, že si k Vánocům nadělil tlačítkový telefon, aby neměl bezdotykový telefon. A že si řekl, že se TikToku bude věnovat pouze hodinu denně. Já si myslím, že youtubeři začali v tomhle portfoliu, v tomhle světě. To začalo YouTubem všecko. A je hodně youtuberů, hodně youtuberek a jsou dobří i špatní samozřejmě, nebo méně dobří, kdybych tak měl říct. A já teda upřímně se radši koukám na YouTube, na youtubery, než na TikTok. Ale co tak zaznamenávám, tak třeba můj kolega z rádia, kterýho já jsem učil, Jakub Pígra, který je dneska top moderátor a můj dobrý kolega a kamarád, tak ten produkuje TikTokery. Ten opravdu se na to zaměřil a založil takovou platformu, nebo prostě všechny spojil ty TikTokery, objížděli obchodní centra, měli ohromnou návštěvnost. My jsme v září, si myslím, to bylo, moderovali společně s Kubou Jírou dny městské části Praha Letňany, kde právě byl první TikTok Fest. Nebyl to YouTube Fest, ale TikTok Fest, kde se fakt sešlo řada TikTokerů a strašně fanoušků a ty lidi to hrozně žrali. A překvapilo mě, že tam nebyly jenom takovýhle prťata, ale že tam byly i tatínkové, maminky, ty tancovali, natáčeli na ten TikTok. Takže si myslím ale, že youtubeři mají šanci, když se budou snažit a budou dělat dobrý videa. A když budou třeba hlavně dělat kvalitní... Kvalitní videa, přesně tak, kvalitní tvorbu, ano. Máš oblíbeného youtubera? Oblíbený youtuber, znám Adama Kajumiho, kterýho mám rád, je to můj kamarád, ten se taky spíš teda věnuje TikToku. Pak oblíbený, mně se líbí od každého něco. Fety Pillow, jestli to říkám dobře, asi nejznámější, vím, že... Nejznámější streamer. Nejznámější streamer. Víš, ono je pak jako takový, když jako třeba jdu na kafe se svojí kamarádkou, která je třeba mladší než já, protože mě bude teď v lednu 35, třeba s kamarádkou, který je 22 na kafe a ona mi řekne, hele víš, jako viděl jsi toho Fety Pillow a co dělal zase za to video? A já jako říkám, sorry, já jako to moc nesleduju, takže jako ty rozhovory potom na tu úroveň, já se do toho moc nepouštím, protože přece jenom se v tom tolik neorientuju, i když třeba se moderoval ten TikTok Fest nebo ten YouTube Fest, tak jsem si to musel nastudovat, protože jsem nevěděl. A co ty a sociální sítě? Já a sociální sítě, já se přiznám, že jsem velmi závislý na sociálních sítích. Musím se přiznat, že teda jsem mám poctivý followery na Instagramu, kdy já fakt nemám koupený, znám x lidí, co se prostě zbytečně kupují followery. Já mám opravdu poctivý followery, snažím se na Instagram komunikovat, snažím se tam každý den něco přidávat, aby to bylo malinko zajímavý, i když někdy mi třeba moje ex přítelkyně nebo třeba můj kamarád napíšete, že jako, co jsem to zase přidal za trapárnu. Ale já si myslím, že já tím žiju. Už ne tolik tím Facebookem. Byly časy, kdy Facebook
panoval a ovládal sociální sítě. Vzpomínám si, že dokonce na svých rádiu jsem se staral o facebookovou platformu, facebookové sítě našeho rádia a že jsem to úplně žral a dokázal jsem nemožné věci, jako tenkrát. I ten Instagram, přiznám se, jsem na tom závislej, nejedu takovej TikTok, nejedu další, ani nevím, co dalšího bych jako mohl říct, ale ten Instagram je pro mě asi podstatný. Dobře. Já málo kdo to ví, ale ty jsi jeden z mála moderátorů, který se nebojí zabroušit do prprnějších témat. Je to tak, tak já jsem vysílal s Patrikem Paškem a pak ještě s jednou kolegyní, s Tereskou Brokešovou, nejúchylnější show v českým éteru. A tam dokonce musím říct, že se probíraly témata, kterých se normální rádia bála. Takže prostě tam se probíraly velmi intimní věci, dokonce jsme měli i velmi zajímavý hosty z erotické branže, z erotické sféry. A byli jsme opravdu nejposlouchanější relací tenkrát, co vůbec i v FM-kových rádiích bylo, i na internetu. A fakt jako jsem za to rád. A skončili jsme včas s tím, protože pak jsem to vysílal i s doktorem Bubnem. Doktor Buben, to je legenda právě úchylných pořadů. S tím se mi taky dobře vysílalo. No a vlastně po doktore Bubnově pak už jsem se k tomu nevrátil, už ani s nikým a myslím si, že včas jsme skončili. 4 roky si vysílal nejúchylnější show v českém éteru. Pověď nám o tom. Právě to souvislo s tím, že já jsem vždycky měl takovou nálepku malinkou úchyláka. S tím, že kdybys byl na mojí akci, nebo ten, kdo byl na mojí akci, tak ví, že jsem dělal takový úchylný soutěže, nasazování prezervativů na banán, lízání pekáčů a tak dále. A právě, že mi smokrý trička, nebál jsem se, prostě by se vyzvat holky, aby se slíkly na parketě a takovýhle. A právě s tím možná souvislo to, že jsem v rádiu měl takovou tu nálepku toho úchyláka. Tak tenkrát přišel ředitel rádia Sváťa Janík za mnou a nabídl mi, jestli nechci společně s Patrikem Paškem, což byl tenkrát moderátor taky víkendovej, vysílat právě Peep Show, nejúchylnější show české. Ten formát toho a nechal zcela na nás, ten obsah toho, hosty, témata, to všecko nechal na nás. A myslím si, že to udělal dobře. A já si myslím, že v dnešní době by to tak mělo být s každým pořadem. Jakmile je ten moderátor nebo ty moderátoři jsou něčím limitovaný, tak to není tak dobrý. My jsme to právě měli dobrý v tom, že jsme neměli absolutně jako žádné limity, absolutně žádné zábrany. Byť nás občas samozřejmě třeba programový ředitel za něco pokáral, ale proto jsme byli dobrý. Já na to vzpomínám hodně, hodně rád a neříkám, že bych se k tomu někdy rád nevrátil, třeba i na jiném rádiu nebo kdekoliv jinde, nebo na internetu, ale uvidíme. To ty a znakový jazyk. Já jsem se znakovým jazykem potkal jednou na jedné akci, kterou jsem moderoval v severních Čechách, byl to v Děčíně. Byl to slavnosti města a tenkrát paní starostka říkala, že i když byl program daný, tak říkala, že by potřebovala jakoby do programu, jestli by mi to nevadilo, abych uvedl takovou část, že tam vystupoval duo se znakovým jazykem. Bylo to velmi zajímavé, protože v podstatě já i kolikrát, když třeba jedu v metru a jedou hluchoněmí, říkám to dobře, spíš neslyšící, tak oni vlastně v podstatě ten znakový jazyk
Oni se ani skoro na sebe nedívají, jakoby oni se dívají skoro do očí, co jsem tak jako pochopil. Aha. A úplně nějak jako podvědomě tu znakovou řeč jako vnímají. To mě přišlo ohromně zajímavý. Co bys ti poradil začínajícím youtuberům? Začínajícím youtuberům, tak asi jak si řekl ty, tak vybírat si nějaký dobrý témata. Nesnažit se někoho napodobit, někoho skopírovat. Nesnažit se to dělat stejně třeba jako na TikToku, jako TikTokery. Prostě bejt sám sebou, bejt svůj. Vymyslet si nějaký fakt jako dobrý téma, bejt v tom dobrý, mít hlavně reální sledující, reální odběratele, nekupovat si nic, protože to je ztráta peněz a tak. Ztráta peněz, můžeš mít 4 miliony odběratelů, ale jsou koupený nereální a tvoje videa nestojí za nic. Radši mít míň odběratelů, míň sledujících, ale dělat to, co děláš kvalitně a dobře. A dělat to, co tě baví. Ano. Co chystáš pro svoje fanoušky? Já toho chystám strašně moc, hodně. Mám toho nejenom hodně v hlavě, hodně na papíře. Měl jsem i koncem roku hodně schůzek s mými partnery, s kterými chystáme strašně akcí. Já asi nebudu přímo prozrazovat co, protože člověk vůbec neví, jestli letos se něco uskuteční nebo neuskuteční. Jestli to vyjde, nevyjde. Já se těším na to, že léto si užiju třeba někde na festiácích, který mám připravený, který bych měl moderovat, společně s Míšou Talpovou nebo s Kubou Jírou. Je toho tak strašně moc, že bych to nerád zakřiknul, ale pak, když to vyjde, tak si myslím, že se mají fanoušci a lidi na Twitchi. Kde tě uvidíme v nejbližší době? Na Instagramu, určitě, na mým. Jinak je toho pomálu, protože těch možností moc není, kde člověk může třeba moderovat, nebo měl jsem mít letos 10 maturitních plesů v letošním roce, který samozřejmě nebudou, takže rád bych někoho pozval třeba na maturitní ples, nebo v létě by měly být, domlouval jsem se s jednou produkční agenturou, paní mi říkala, že má nasmlouváno už z minulého roku 6 slavností města, což jsou vždycky nejlepší akce slavnosti města. To já prostě miluju jet na druhou stranu republiky, do města, kde jsem nikdy nebyl, který vůbec neznám, a moderovat tam slavnosti města a tu atmosféru těch lidí. A tak doufám, že se toho snad dočkáme, kéž by to tak bylo. Ale jinak asi zatím jo, takhle tak nemůžu. Teďka můžeš říct mým a svým divákům, co máš na srdíčku. Co mám na srdíčku? Já bych si strašně přál, aby my všichni jsme to, co se teďkon děje, prožili, pokud možno ve zdraví a hlavně v pokoře toho, jak to má být. To znamená, pakliže máme dodržovat nějaká pravidla, tak je dodržovat musíme, protože já se bojím toho, že ti lidi, a chápu to na druhou stranu, já jsem z toho taky unavený. Čím díl to trvá, čím více těch zákazů a restrikcí, tak tím víc jsou lidi unavený, tím míň to dodržujou. A já bych si strašně přál, aby prostě my všichni jsme se spojili, aby jsme nebyli soubečtí v tom, že to nebudeme dělat, že si radši zajdeme nakoupit, radši si zajedeme tamhle zaližovat, protože prostě nám to chybí. Jasně. Ale já bych si hrozně moc přál v tomhle směru, aby každý z nás nějakým způsobem dodržoval tady ty věci, ať je to co nejdřív za náma. Protože to je jediná cesta k tomu, jak zase se dostaneme do normálu. Můžeme tady vidět pak zaplněné hlediště a hrozně se na to těším. Dobře. Každopádně děkuji za svůj čas. Já ti taky děkuji. Každopádně, jestli se vám toto video líbilo, zanechte like, odběr, komentář, budeme za to velice rádi. Každopádně jeho sociální sítě budete mít dole v popisku videa, moje taky. A mějte se krásně, ahoj. Mějte se, čau, ahoj. A děkuji ti. A další.